Jakože vyjede ani. Jo, jestli se někde nezahodí. No, To je na hovno tohle to. a nemyslíš, že to kloubí dolů jak to, jak na Jak na sánkách? sánicu. No. Couvání nic moc. No. Nimi? To se zavřené, paňo. To je málo plynu. To je právě, že se to dole rozhodí. No, ty ubereš a pak se tam Ani nic není. a mě by to nevzalo na To tu se báví, kládu. mě to tady právě nehodilo na ten ten. Na tu kládu, viď, no. Puštěným autem by mě to spadilo trochu. No, trochu. Aspoň by se pak hejbilo, by dělal ten konce. A je na tom stejně jako my. A kláda. Já vím, že teď už měl... Tak já mu jdu ukázat už.